Ty jdeš na koníku, veď, Emi. Jú. Kde má oko? Tam má oko, veď. Taky má 2 oči, ano. Ty máš oko, a jo. Má pusu, veď, taky dole. Tam, veď, tam má pusu. Ty máš pusu a máš jazyk. Ukaž mi jazyk. Bé. A máš tam zoubky. Máš zoubky, veď. A ty jsi dostala dárek, veď. Ty máš dárek. Jsou tam ještě dárky nějaký, veď.